Takže čus lidi, já vás vítám na další videa, tentokrát je to Naruto Absolution. Minule jsme skončili a já jsem se rozhodl, že hned začnu pokračovat další díl, takže fafíčíme dále, Part 2, Dexter in the Seas. Je to profesionální. The end. Mrtvý konec. To je smutné, konec umřel. Co budeme robiť? Pa. Jaký kamion? Tak přijíždí poslední kamion. Ano, jsme v té další části, jdeme, když se to tak vezme. No to je se tím prostě, když se to tak vezme. Protože jako jsou to také nové, pěknější postavy. A potom jsou to nové zbraně. Jak už jsou tu lepší kulomety. Takže to je větší sranda s tím. Tak my to přeskočíme. Tady to vypojíme všecko. A sakras. Bum, bum, bum. A teď máme bácu. On umřel, to je mi líto. No jo, neumřel, on je jenom bezvědomý. To někdo, kdo by mě obvinil. Vypadá to, že ne. To já jsem tady za rok zajedu. A tady se krátu si vezmu. Oni ty prostě... Já nevím, jestli se jako tak novější, ale když se to vezmu, tak je to... Taky novější, jak kdyby věci. A mi se ty zbraně a i víc líbí. A i ty postavy jsou také pěkější. Tady je K-card, to se hodí. A bum. Jeden. Další. On double. Lalala. Daleký karta. Přesně od místa, které je úplně správně. Tak to si úplně nikdo nevšim. To se úplně divím. Mu tady jenom zapíchnu sekeru do hlavy a nikdo. Ale na lustroši, jenomé. Tak, jej karta je odsud. Z tady toho skoro. On vypadá jako obyčejná budova. Dokud nezajdete dovnitř. Super. Jste řeckou se nesluvko. Aloha, mora, ty starý kráme. Vidíte? Hned se to otevře. Tady čekají sami poklady. Tyto nové zbraně, tyto kulomety. A nové miny. Sakra, to jsem přesně nechtěl. A teď se mi to buguje, je to nepříjemná situace. To! Já se nevyznám, myslím, že jsem vždycky zapojil, že jsem zmačkal Ečko nebo Fko. Když zmačkáte Ečko, tak se vám to aktivuje. Což je našlapla mina, takže to nemůžete přežít. Takže asi umřem, jak kolem toho projdem. No nic. Jedině, že by game, že by byl nějaký profesionál, což vůbec není, dějte se. Dělej, pipani! To je poprvé, co se jim podařilo. Já jsem to měl zkoušel asi 50krát, jestli to otoču. A dneska se nám to podařilo. Genžiky to vyřešil, on to projel. Takový nějaký mám z toho teď pocit. Se na to trochu sekám, tak já to tady zatím stopnu a uděláme si za chvíli, takže čus. Takže jsem zpátky, pokoušel jsem se to nějak vyřešit. Možná jsem to vyřešil, možná ne. To se pozná. Abyste věděli přesně, co jsem udělal, tak jsem snížil ohodně detaily. Ohodně, když říkám ohodně, tak vím, že myslím, že opravdu ohodně, to byste se divili a já jak to mám úplně na minimální detaily. Ten tady ukrvácí, ne, krvácí až ukrvácí. My to můžeme projít, buď si nás můžou všimnout nebo ne, to se uvidí podle našeho chování. Všechno je, ještě tam to musíme, no, takže teď hoši. Teď vám ukážu Game Jiggy Style. To Jiggy Style. Ten někam zašel do rožku. A do pytle. To jsem se nechtěl! Protože teď dívejte se, jak jsem toho pecele po to. Po ananaval.
Protože teď musím utéct. Utíkej, gamežigy, utíkej. Naháňáte nějaký sraž puškou, divokej. Ustřelit jedu, fagedu, já tě zastřelím, ty jeden velký prde. Já skapu. Ne. Proč jsem skapal? Ne, já celé tomu. To mě bolí. Teď mi padlo, jestli pítám sluchátku, ale to píští. Ne, to jsem přesně nechtěl. To je ale špatná situace, To budeme robit. Jo, tak já to tady střínu. Uděl se potom, takže zatím čus. Takže jsem zpátky. Úplně jsem to nějak, jsem se zase tady zpátky dostal. Jsem to zase bude. To je úplně v koši toto. Už je to v koši. Bez tak, to zase tady načítuju všecko. Já ho nedám. Pojď, hochu. Ne, já jsem to zase vyřešil tak, že já to celé zase to projedu. Sice mám už tu zminu, ale hoši, ruku k srdci, že já jsem taky lamák. A jak se mi to buguje, že to prostě zase projedu. Gamejiggy Pro. Za Spartu. Takže jako jino. Ujo boh, za bob, za všecky rohlíky, co existují. Zas nic? Ten vypadá mrtvě, ten už se nezvedne možná. Help me. Mě každodenní věta. Help me. Aká bez toho kulometu. S takovým kulometem by mi všichni hned helpli. Že to vyslyším. Parkour za auto. Tady se nadepuju. Tady umře. Jeden. Vystržel hlavu. Tak jsem vystrkal, nemusel. Tam je další. A my to vyřešíme. Das ist pro. Das ist pro. Šik je tu, jak kdyby se rozmnožovali hned na místě. Šik tady je. Tady je asi 8. To by vydrží. Dobré, jsem tu. Tady je lékárnička. Tále cool, das ist cool, lékárnička. Velký objev uši. Gamejiggy ještě nikdy neviděl lékárničku. Ale vidíte? Oni mě zabijí kvůli tomu, že jsem jim ukradl můj rohlík. Bože, on se tady nějak respawnul. Jo, co to? Co si myslíš, ochu? Tam je další boh, tam mě dází, umři. Asi to je ujobochník. Já nemám náboje. Já umřu, já nechci umřít. Tady žiju. Já tady umřu. Jsem zůstal do jednoho blbého objektu. Lezdvino nemůžu. Vy mi ustřelili ještě. Ale počkejte, já jsem vymyslel plán. Teď musím pohnout. Tam ty dva zastřím, tak. Dobré, teď se rychle skoň. Rychle se trlu out.
nebo cokoliv. Hlavně! Ano, malem ti ustřelíš se hlavu, ale přežil si to, Hitman. Zase umřu. Já to předpokládám. A tady ten kokos si vztyčí hlavu, tak já mu ji vstřelím. Potřebuji vystrčit tu hlavu. Ano. O, nevidím. Aha, on se kot. Dobré. Ti poslední dva oči, jestli umřu. Tak. A viděli jste ten bug? To moje nevidíte. Jo, dal jsem je, dal jsem je. Až si každý říká, co chce, ale Game Jiggy to dal. Jo. To bylo Does This Pro. A ty kdyby tady na mě někdo vykoukal z třeby. To by nepřežil, to by nepřežili. Bych normálně, ale bych se převtěl za Hitmana a normálně bych šel zabít všechny z té společnosti, kdo to vymyslel tu hru. Jo, Square Enix, to fuši. To už by nevyšla žádná hra, protože by byli tak domácení. A řekl bych jim, ať normálně, ať si vylížou oko. Já jsem prd! Děcka! Já jsem si ne... Já nevím ani, jak dlouho nahrá. Já jsem úplný... Uuuu! To mi sice došlo brzo, ale prostě já nevím, jak dlouho nahrám. Takže tento díl možná bude... krátký nebo delší. Děcka, to je pecka. To se může stát jenom mý. Prostě se mi může stát jenom to, že vždycky si pustím na rámen a když si ho pustím, tak ho potom vypnu a já si potom nezapamatuju, jak dlouho točím. Tady ty dva musím sejmout a tam to taky. Vidíte ho šítit se. Pro. Dá si pro. Tebě ho minul. Tebě mi to spam. To mě normální. Se stává. Víš, to napsalo? Se stává. Nebo ha, kví. Určitě to by rozmlátil každý rozumný člověk. Natočíte do senností, já než vedlo natáčím, mi to líto, ale prostě já nevím, jestli to bude další nebo kratší, nebo jaké to bylo. Jestli to bude růžové, nebo modré, nebo jaké fialové, žužové, no to se ještě uví. Všechno je u jobochníka. Hoši, je to v koši. Open door. Slunce svítí a pálí do očí. Ultra mega. To už jsme tady? To už bude za chvíli konce. To nemůže se skočit? Já bych si znal nožky. Mají parku, když by to se skočil. Tady je žebrák. A nevím, jak dlouho mám natáčet. Já natáčím ještě tak 7 minut. Skapej. Jo, jasně, já tady úplně dosedu, dějte se, jo, já tady zmačím. Já chci už se na radio, já chci už se na tady tuto hovadinu, která vůbec nechce fungovat. Vám ukážu Game Jiggy Style. Dějte se, jo? Aha, to už funguje, to už funguje. Já si to zapnu, jak to vyhodím, dějte se, jo. Pro. Já mu to hodím na hlavu. Pum. Aby nechodil.
První bomba vyletěla. Tam vybuchne další, já to čekám. Dobrý den, pane. Vidíte se, jak to je? Tak, pane, jak tam jako mám kolem toho projít, aniž by to vybuchlo? Asi, dobré. Asi, tam bych nemohl jít. No, to jsem si pomohl. Mami! Víš se to? To neřeš, to byl jenom výbuch, to jsem si jenom prdnul. Ne, když si prdnul normálně, tak tam vyletí do vzduchu všechno. Bum. Oba tady vyletěli, nic se nestalo. Díky za kartu. Vůbec nic se nestalo. Bum. Jsem by tam tím jistým, ale já bych jen. Tak. My můžeme pokračovat. Ano. Jo, tady jsou nějaké zase bomby nebo něco? Ne. To je škoda. Takže bomby jsou dobré. Já rád bomby. Tady, turma. Kaution. Do turma jsme přišli, ne? Boh. Aha, tady se dají. To bylo asi podobné. Nebo ne? Ne, odsaď jsme určitě přišli. Jasné, tady je ten bochník. Ano, to je pravda. Tady co je? Já nemůžu prakticky střet odsaď. A to se mi nechce. Podlostr. Tam dáme sam. Tady po podzemí. Tady to můžeme aktivovat. Ale blbé je, že nevím, jak dlouho natačíme. Tyjo, udělám tak 17 minut. Já nevím, prostě, já nechci, aby to bylo příliš dlouhé, ale ani příliš krátké. Tak udělám 17 minut, nevím, to bude tak. Nevím, to bude tak 17 minut. A totiž teď mám takovou důležitý úkol. Já vůbec nevím, kam jít. Já jsem z toho úplně jelen. Aha, tam je pod zemí. To mi došlo. Dělám se všude kolem a všim si, že tam je pod zemí. Gamežiky, logika. Za všechny prachy ještě. Já vím, no mé, gamežiky, šachta. Pohledal ostruž, jdeme dál. A skrimanting. Wank. Je to se alohumora. Ha, gej. Aha, to možná kvůli tomu, že držím zbraň, že se nestihl ani vystřelit. To je tamešní mládež, ani vystřelit nestihne a už jde někam. Ujo, bochník! Ko. Já se to vím, se dějte se, jo. Už to vezmu. Já to tady hodím. A to bude aktivní, ano, máš tam někdo přijde, tak exploduje. Tady ti dva. Taky s kapou. Jeden. Tam jsou další miny, co se hodí.
Tak, když tam nikdo nepřišel, nemůžu to tady někde obejít. To bylo smutné. Zase nám to... Ano, už. Víte, jak náš Bůh, který s oblékáním šatů. Ano, další zbraň, kterou si ukážu, je tady toto úplně cool, mega. Mega cool, cool to přísní vaše potopa. A už tam jdou dva. Teď to exploduje. Tam skapalí oba. Tak jsme si ukázali, jak umí skapat. Jde se do healem. Ano. To je úplně super zbraň. To je na ně úplně nejlepší. Ano. Bude tu maso nedajít? A už tam dochází náboje, což je velice smutný. Tak to bude hodně dlouhé. Nebo hodně krátké, to se uvidí. Což to bude další. Nebo normální, já nevím, jak to natáčím. Kam on pořád někam chodí? Mají tu moji zbraň, co jsem měl. Asi zatím vystačíme s tady tou. Nějaká nic jedna. Tak jdeme se dívá. A to pomačkáme. Chtělo by to už nějaký safe, protože checkpoint tak. Takže už celkem dlouho natáčíme a už... No, nevším budeme bylo ostatní. Doučeka. Aha, to už je exit, takže... Tam úplně přesně šlo. Kdy točím 50 minut. Dobré, tak se jdem dolů. Jdeme dole. To je dobré. Tak pokud se vám video líbilo, tady dejte like nebo odběr a hodně se příště, takže čus.